Ahoj, zdravím vás u 7. pokračování současná situace. Budu se snažit to dneska říct trošku podrobněji, aby někteří neříkali, že furt něco naznačuju a že nevědí, o čem mluvím. Ale celkově bych chtěla říct, že já nejsem ten, kdo by si nějak moc dobře pamatoval jména nebo čísla. Sbírám hodně informací a vlastně to tak jako skládám do takového obrazu, na který se dívám jakoby spíš z výšky, aby mi byly jasný ty procesy nebo něco a ty detaily, to si každý může najít sám, když ho zajímají, teda bych řekla. To není jako můj job. No, tak nejdřív začnu tím, že tady pod tím videem, jak je ten popis toho videa, tak tam vám dám odkaz, ale je to teda německy, povídání o tom, co to byl Montauk projekt a Phoenix projekt. Tam je to vysvětlení podrobně, ale právě v němčině, ale protože jsem to poslouchala nedávno, tak vám pár věcí řeknu, protože se to vztahuje k dnešní situaci. A sice už někdy v 30. 40. letech v té Americe byly nějaké pokusy s magnetickýma polema a osoby tomu byly vystavovaný a ozařovaný nějakýma frekvencema a bylo možné najít frekvence, kdy se všichni rozpláčou, nebo všichni rozesmějou, nebo kdy je možný kohokoliv uspat, nebo udělat smutnýho, nebo tak. To je prostě vliv na toho člověka. Ale hodně těch pokusných osob onemocnělo nebo zemřelo na základě toho ozařování. No a potom, když se to dostalo někam do vlády jako zpráva, že teda jak jsou na tom, jaký mají výsledky, tak to tu vládu nějak přimělo k tomu, že to jako zakázali. Načež ale tady ta parta se obrátili na vojsko a tam se vytvořil nějaký tajný projekt a oni teda v rámci bez dohledu vlády a přes zákaz vlády pokračovali a teď ty podrobnosti přeskočím, ale co mi připadá podstatný, že někdy v průběhu toho, možná někdy ve 40. letech dostali, 50. 60. nevím, někdy tehdy, dostali od nějakých mimozemšťanů prostě nějaký přístroj, jako židli, která měla nějaké vlastnosti určitý a určitý lidi s určitýma schopnostma, který oni předtím už od dětství jako trénovali a třídili, že kdo ty schopnosti má, tak pomocí té židle mohli, když se soustředili, vytvářet hmotné předměty, dřív menší, větší, pak dokonce budovy a ty existovaly do té doby, co se soustředili. Pak to dokázali udělat tak, že to nějakou dobu běželo i bez těch osob, nějak přes počítač, ale třeba jenom 4 hodiny nebo prostě nějakou dobu. No a tyhle lidi pak dokázali udělat i časové tunely do budoucnosti nebo do minulosti. A nejenom časové tunely, i vlastně meziplanetární. Takže například udělali vlastně hvězdnou bránu na Mars. No protože tyhle lidi zajímali hlavně ty pyramidy tam, tak tam poslali tým, že tenhle člověk udělal tu díru, ten průchod a ten tým tam přišel k té pyramidě a tam nebylo kudy tam vejít prostě, to bylo podzemí nebo něco, takže on vytvořil i tohleto, no a pak to běželo přes počítač, tam se něco pokazilo, takže celý se to zhroutilo, tam ten tým tam zůstal. No a takže takovýhle pokusy dělali, asi to stálo hodně lidí život, počítám. No a při jednom takovém výletě na Mars zjistili, že už tam jsou základny, že teda existují ještě nějaký jiný
americký tajní složky, který o týhle nevěděli a tyhle zase nevěděli o tamtě. Ani nevím, jestli si to navzájem řekli, nebo jestli se nějak pozorovali, ale tyhle o tamtě věděli teda tak, že tam teda taky jsou. A jediný jméno, který si pamatuju, je Duncan Cameron, který o tom mluví, protože po skončení tady toho projektu, který skončil tím, že v 70. nebo 80. letech tyhle ty lidi, co měli ty schopnosti, co se dávali v té židli, viděli, že to je nějak špatně všechno a sabotovali to, celý to zničili, a takže tím pádem to tak jako na tomto místě skončilo. A oni jim udělali přeprogramování paměti, takže aby vlastně vymazali paměť tak. No ale oni někteří si později začali na to stejně vzpomínat a tím pádem se to takhle dostalo jako ven. No to říkám proto, že my asi víme v rámci Q a boje proti temnému státu a těm temným silám vůbec a satanistům a tak, jsou různý zemětřesení. Na různých místech takový lokální zemětřesení malý a říká se, že to jsou ty boje, kdy ty vojska patriotů prostě bojují s těma satanistama, případně i mimozemšťanama, co mají ty podzemní báze. No a teď jsem četla dneska článek, nebo spíše nadpis, že na Marsu jsou taky zemětřesení. Tak mi to v té souvislosti připadá zajímavý. No. Pak jsem ještě chtěla pro vyjasnění podotknout, že temná chobotnice tak jako vlastně zasahuje do všech nám známých států, včetně našeho, že ty struktury, že nedá se dneska říct, Amerika dělá to nebo ono, protože tam jsou prostě dva tábory. Jako by byly dvě Ameriky, ale to samé je i v Německu, že jo, tady je ta BRD, která patří tomu Deep State, a pak je tady hnutí lidí a patriotů, že jo, který vlastně proti tomuhle zase bojujou. To samé je v Rusku, to samé je v Čechách, na Slovensku. Tam nám ještě pečlivě a téměř s pevnou rukou vládne ten Deep State, že jo, protože to poznáte, když nás pořád omezujou, nehledí na lidská práva, dělají schválně strach mezi lidmi, ačkoliv vědí, co to způsobí za paniku, nechávají v podstatě celý hospodářství skapat. Ale když řekneme hospodářství, tak to zní tak jako neutrálně, nějaký hospodářství, co se mě týká hospodářství. Jenomže hospodářství jsou taky pole. Jako ty pole musí být obdělané a musí na nich něco vyrůst, protože jestli budou hranice zavřené nebo vymyslej další fázi pandemie, tak nám sem nedovezou to, co dovážejí teďka, co budeme potom jíst. Jako řepku asi těžko, že jo. Takže bych vám v tomhletom doporučila za prvý na zahrádkách si pěstovat, a jelikož letos možná ještě bude dost, takže třeba zavářejte, naučte děti zavářet, sušit, dělat marmelády. Takové věci. Bylinky si nazbírejte na čaje. Někteří to dělají i tak, ale někteří ne, tak by bylo čas začít. Protože nevíme, jak tohle dlouho bude trvat. No. Je fakt, že jsme si všichni, kteří o tom vědí, co se děje, představovali, že to bude rychle. Měsíc, dva a jsme jako svobodní a nastane nový svět. A zdá se, že to tak není, že ten Deep State se prostě drží zubama nechtama a prostě do posledního dechu budou prostě tady na nás vytvářet tlaky. No a pravda je, že by neměli vůbec žádnou moc, kdyby jim to většina lidí nežrala, že jo. Protože když už jsou ty udávací programy a teď jako nalákají ty lidi na to, pojďte dělat dobro, ale tajně, a udávejte svý sousedy a tak, tak to je hrozný. Jako, ale ty lidi to fakt nepochopí. Jako. No, takže je na každém z nás, aby jsme opravdu rozšiřovali pravdu, a i když vás budou na vás křivě koukat, a já nevím, stejně
opravdu jde o hodně, jde o celou planetu, jde o celou budoucnost, protože jestli vyhraje Deep State, tak jsme všichni očipovaní, bude tady naplno G5 nebo 6 nebo co a jako lidi jsme skončili potom, protože ty mají úplně opravdu krutý plány s náma, což nechci strašit, ale tak si to přečtěte, tak to vypadá. Nebo co je třeba v tom očkování, že jo? No, takže třeba naše spolu lidi prostě informovat, teď je o to, já vím, že si budete připadat blbě, vy to někomu řeknete, protože to jsi nějaký konspirátor nebo něco, jenomže když vy si dodáte odvahu, tak můžete vzít v potaz, že ten člověk potká pozítří někoho, kdo to taky řekne, taky si dodá odvahu. A pak to ještě jednou někdo řekne. A on začne přemýšlet. Pokud to budete jenom vy sami, jeden člověk, říká nějaký nesmyslný věci, nebude to brát v potaz. Ale je to o tom, jak často se s tím setká. A vy nevíte, který jste v řadě. Možná, že jste ty, který to přivedou k rozhodnutí u toho člověka, že se mu rozsvítí, začne přemýšlet. A možná, že jste ty první, který to odnesou. Tím, že si o vás bude myslet prostě, že něco, že jo. No, tak to se nedá nic dělat, to je prostě náš osud. Tady to vidíte i často v komentářích, co mi tady některý píšou, který nevědí, o čem mluvím. Což by nevadilo, že nevědí, spíš o to, že ani nechtějí vědět, že jo. Protože by se jinak ptali jinak, ten, kdo chce vědět, se ptá jinak, než napadáním a prostě nehezkými slovy. No, takže tak. No a takže tady máme ten... Takže každý stát je tu jakoby dvakrát. Jsou tam ty dobrý síly, ty zlý síly. Co se děje v Americe je celkem jasný, nebo tam se nám to jeví, máme zprávy. O čem máme málo zpráv je Rusko. A nevíme vlastně přesně, co se tam děje. Protože tam je vlastně stejná situace jako v Americe. Že... Ten prezident Ruska, tak jako byl Donald Trump prezident Ameriky jako firmy, tak i Putin je prezident firmy, jestli to dobře chápu. Taky ta firma sedí na tom státu, tak jakoby. No a Trump přeci řekl, že mu bylo ctí být prezidentem, jakože už vlastně není, že vlastně on tu firmu zrušil. A teď připravuji si nový volby, to budou opravdu volby státní. A o Rusku vlastně nevíme nic. Jediné, co víme, že se připravuje ta Jalta. Že to je důležitý, protože z nějakých globálních, mezinárodních, právních záležitostí ještě není ukončena druhá světová válka. A vlastně všichni jsou v nepřátelství, téměř všichni proti Německu. A i u nás v Čechách, že jo, to bylo zase Československo a to taky jasně ještě nezaniklo, protože bylo rozděleno nelegálně. A takže pokud se všechny ty nelegality zrušejí, tak jako i ty firmy místo státu, že vznikly firmy, pokud se to všechno zruší, tak se musí nastavit nějaký původní řád. Takže je docela možný, že budeme mít zase Československo a že pokud se budeme chtít rozdělit, tak to bude muset jít podle toho, jak to bylo, jak je to podle práva a podle práva to mělo být referendum. Takže to pak záleží na nás, nikdo jako nebudeme nucený být Československo, ale musí se to dít referendem. Ať už se rozhodneme tak, nebo teda hlavně pokud bychom se chtěli rozdělit. No, tak to je všechno, takže já bych to viděla tak a taky mě to teda nebaví, ale je to tak, že musíme ho vydržet. Musíme v podstatě opravdu hodně visí a záleží na tom, aby naši spoluobčani prohlédli a nemusí to být všichni, stačí, když bude 20% lidí, ty ostatní už se pak přidají. Ale ty začátky pro ty první jsou nejhorší, že jo, protože jste úplně černá ovce. Uprostřed, nebo tak něco. Bílá vrána spíš. No. Takže nám nezbývá, než vydržet, no. Takže zabývejte se něčím, co vás baví, buďte tvůrčí, učte svoje děti něco. Něco, co potřebují do života.
ať jsou to denní věci, ať vám pomáhají doma, ať něco vytváříte, ať se něco učí, fotit, tvořit, něco do budoucna, prostě ať si přečtou článek, ať vám ho pak vyprávějí. Prostě nemechte ty děti, tak jakože nemají co dělat, tak teda nebudou mít co dělat, musíte je trošku podpořit. A tak asi to možná většina z vás ví, ale já vím, že někteří to nevědí a nemají inspiraci. No hlavně dělejte věci, co vás těší. Mě těší chodit například do parku. Do Čech nemůžu, chtěla jsem jít do Čech, ale to je ještě pořád moc složitý, co to všechno obsahuje. Takže to musím taky ještě odložit. Žádná zahrádka, ale naštěstí tady mám park a spoustu stromových kamarádů a samozřejmě i pár lidí a tak. Takže to jde, jenom takový to, jak člověk visí v tom prostoru, co teda a kdy teda. Tak to trošku nervuje, ale je to tak a buďme rádi, že to je ještě takhle dobře. No. Že nemusíme se schovávat nikde. Někde v bunkrech nebo tak. Takže nám je vlastně dobře, že jo. Takže mějme víru v srdci a věřme dobrým věcem, připravujme se na dobrý svět a nezapomeňte prostě svoje spolu lidi informovat, protože i když budete vypadat blbě, je to fakt důležité. No, takže mějte se krásně, papa.